Mějte se krásně a na krásno. Ne, doktore, víte co? Dneska já bych to řekl dneska jako... Písničky. Ne, já umím imitovat Mrázka, jo. No, já s tím chci být teďko slavnej. Já s tím chci být slavnej teďko. Tak, že by Mrázek řekl na hezkou brzkou zmrdala. Řekneme to jako Mrázek? Ano, řekneme to jako Mrázek. Tak, 3, 2, 1, teď. Na hezkou, krásnou, vychlupáši zmrdanou!